sure the birds are real impressed, Faith, but once you finish showing off, you think you might concentrate on some actual work? Get Celeste in position for a handoff. You need to get the delivery to her. She'll be near the communications tower ahead of you. Tak jo, dámy a pánové, já vás vítám u nového videjka. Já jsem si teďka točil i ten tréninkový tutoriál, ale ten se mi zdá, že tam asi dávat nebudu. Takže vás teda pozdravím ještě jednou, takže vás vítám u nového videjka ze hry, jak jste viděli, Mirror's Edge, což je, se to odehrává, myslím, že v budoucnosti někde na východnější části naší země. A je to zde vlastně, úkolem je běhat, skákat, přeskakovat, likvidovat a podobně. Tamto předtím, co tam běžel za ukázku, jsem nedělal já, to byla jenom taková úvodní cutscéna. Takže vlastně jediné, co tady jde, tak furt běhat z místa na místo, přeskakovat, popřípadě likvidovat nepřátele, pokud máte zájem. A já jsem už tady tuhle hru dohrál tak do půlky, když jsem si ji koupil, takže už jsem zhruba věděl, nebo zhruba teďka si možná lehce pamatuju, kam se má jít. Uvidíme, snad se tam my jsme šli nudima, no to nevadí, serepes. Jinak doufám, že se tahle série bude líbit. Omlouvám se, že jsem, že nebude bývat ten Dead Island, ale... Jo, jasně, dědo. Tak, jsme teda mohli přelíst přes zeď, přeběhnout, tak v Prince Persie, ale na to serepes. Wow. Dobře. Já ani nevím, jak se jmenuje naše hlavní hrdinka, za kterou hrajeme. Mně se na téhle hře líbí, že většinou her, když běháte, tak vlastně není nic vidět, jo? Lidi jsou proti nám. Ale tady takhle vidíte vlastní nohy, jo, i vlastní stín a to se mně prostě líbí. Jsou proti nám, takže bereme čáru. Nevím, jaký jsi mrazákách, nebo co. Říkám, já si to pamatuju jen tak zhruba, takže... Takže, les ty krávo, nějaký mražený řízky tě přece nezastaví. Počkat, a kam teď? Teďka, jo, tamhle. Posuň se. A hop. Nice. A dobře, tady si šachty. Jinak můžeme se samozřejmě i střílet, ale... Haló? Nejsme u prezidenta Miloše Zemana? Au, jsem nechtěl. Jo. Táhněte nová jec, hňupy, já beru čáru, nashledanou. Já bych je mohl všechny odzbrojit, ale větší sranda je prostě zdrhat, jo. Mě to prostě baví víc. Jděte do piči. kam teď, teď si to nepamatuju. Jo, tady. Tak a teď, tudy. Většinou, když máčkeme A, tak nám to ukáže, kam máme běžet, což je dobrá věc. Když máčkeme shift, můžeme takhle přijít do kotoulu, co se mě hafo líbí. No střílejte po mně, já vám nic neudělal, vy kreténi. Ještě shiftem taky máme takovýhle slide. Wow. Tady máme. Ta ani nová jest, můžeme ho takhle samozřejmě aj zmátit, ale... Já většinou zdrhám. Ohoho. Takovej. Punch na ksicht. Les ty krávo. Nice. Jinak tahle hra, já moc singleplayerové hry, jak se už víte ode mě, nemám rád, jo. Ale prostě tahle hra mě uchvátila už tou první misí. A hrozně se mi tohle líbí. Les. Je, páni policajti! Jděte do háje. Jaj, to jsem nechtěl, to jsme trošku připostráli, počkej, kam teďka? Jo, jdeme dobře. Jděte do háje! Já, aha, my máme na ten vrtulník. Wow! To jsme posrali, vážení přátelé. Ježíš, ještě jednou. OK, dobrý, střihlo se to. Jděte do prdele. To je náš vrtulník, myslím, že je proti nám. Oj, tady mi dropuje FPSka jak svině. Hej, děláte si prd... Jo, dobrý. Dobré, jinak tady vidíte nějaký ty. A dojeli jsme kapitolu. Já to nemám daný jako novou hru, ale já to mám podle kapitol.
Takže jo, já vám děkuji, že jste podívali na první díl z naší série na Mirror's Edge. Doufám, že se vám video líbilo a mohli bychom dát 10 lajků pro další díl. Pokud to bude 10 lajků tohle videa, tak pro vás udělám další part. Myslím, že to není až tak velký číslo, který by se nedalo překonat. Já vám děkuji, že jste podívali a u nějakého dalšího videa, ať už z Mirror's Edge nebo Ancient, se mějte, čauky. The chemicals.